A je tu zase Dobrý list. Vítejte u jubilejního 11. dílu magazínu Kouřící kočky. Dnes je naším tématem 12. světová série a dopad jejich výsledků na závěr sezóny. Rozdáváme. Dvanáctá světová série se odehrála premiérově pod umělým osvětlením bubenečského slavníku v polovině října. Vrchol sezóny přilákal do arény největší světová esa, včetně čtyřnásobného vítěze Jukiho. Tradiční účastníci všech předchozích ročníků, Kocour a Padre, pak prošli do turnaje až na poslední chvíli na divoké karty. Chyběl pouze obhájce vítězství Meloun, protože Kozlovna víceméně celou sezónu vynechává. Vyrovnaná bitva přinesla nečekané výpadky, stejně nečekané úspěchy, taktické šachy, ale nakonec přivedla přes Šuklu, Serema a Moulu k Manfredu Kokotovi a tím i k finálovému stolu papírové favority Jukiho, Ruprechta a Padreho. Kvalitu ovšem potvrzovali i Kasia, Commander Riker a Terra. Vedení se přelévalo během finále ze strany na stranu, aby tradičně přistálo u Jukiho, který si po páté v kariéře pohlídal závěr a přidal k Picasso Cupu dočasně i novou trofej. Mimochodem, tato trofej stále ještě nemá název, stejně jako trofej pro nejlepší tým světové série, takže můžete posílat své nápady, jak je pojmenovat. Nejlepším týmem světové série se tentokrát stali San Diego Padres. Zopakovali triumf přesně po 10 letech a jsou vůbec prvním týmem, který vyhrál víc než jednou. První pocit uleví, že už nemusím hrát. Chyby, ano, chyby. Jeden předhoz byl a bohužel jsem si špatně spočítala zelený. Stačilo dvě chyby a už jsem byla venku. Teď už mám krásného kokota. Ale ten za to stál, takže já jsem ráda. Já si myslím, že jsem dneska podala velký výkon. Chtěl jsem vydržet co nejdýl prostě a tohle je málo pro mě. Já jsem hlavně hrozně unavený, ale jinak jako dobrý, no, akorát tím, že jako to začíná být nějaký jako věčný čtvrtý, no. Ale tak jako body týmu to přineslo, takže jako to mám radost a uvidíme, jak se to posčítá. Jako já na tuhle tu vysokou matematiku nemám, ale Ruprecht tam usilovně provádí, takže jako jsem zvědavý, jak tohle dopadne, no. Obrovská frustrace. Opravdu jsem se těšila, že budu na té bedně, bylo to takhle blízko a prostě uniklo mi to o jedno místo, no, takže škoda. Je to nejlepší, co mám? Samozřejmě, ale teďka v tuhle chvíli, když se mě ptal na momentální pocity, tak je to ta frustrace, protože jsem se viděla na té bedně. No jako někdo tam prostě tak spontánně něco plácnu, že jo, a hraju intuitivně, ale možná bych měla trošku počítat. Jsem překvapený, že jsem dopadl překvapivě dobře, jako na to, co jsem čekal. Jsem rád, čekal jsem, že budu někde v půlce. Já se tak jako rád cítím v houfu, víš, ale za sebe jsem rád, že jsem pomohl tomu našemu manšaftu mongolskému, když mě adoptovali,
tak jsem jako rád. Ale já v podstatě hraju vole padni, jako snažím se mít co nejvíc odjevný barvy, akorát musím dát bacha, aby mě pak někdo s tím nepodhodil, no. Takže takhle. Takhle, no. Jako nemít plonkáče a mít hodně odjevný barvy, to je můj trik. Já bych byl rád, kdybych se jako cítil komfortně, že bych třeba věděl, co ty lidi mají a tak, že bych si to dokázal jako v hlavě srovnat. No. Já to pořád hraju spíš intuitivně, kocour říká, že se to nesmí, ale jako by, víš co, pro mě je to vždycky překvapení, co tam padne. Šutrák mi spadnul ze srdce, že jsou ty nervy pryč, do posledního písmene to bylo prostě napínavý. Chviličku tam byla jako naděje, že by to třeba šlo, ale džuky je džuky, prostě to nejde, to nedáš. To člověk hraje dlouho, tak máš zkušenosti. A víš, že když džuky hraje na tebe, tak se neuděláš nic. Ale jsem spokojený, mám z toho dobrý pocit, jsme nejlepší tým, druhý místo dobrý. Nejlepší tým, no, co na to říct, prostě jsem členem nejlepšího týmu. Nevím, jak to bude vypadat, až se sečtou body za celou sezónu, jestli nám to trochu pomohlo nebo ne. Ale mám z toho dobrý pocit, jsem prostě spokojený, dobře jsem si zahrál. Jsem unavený už z toho, bylo to dlouhý, ale dobrý. Já jsem měl strašně vysoký tlak na konci, já jsem se bál, že to už nevydržím, jako, no, to byl můj pocit, to, že chcípnu normálně. Já jsem si poslech Simona Garfunkla předtím a to jsem řekl, že už neseberu ani štych a skutečně od té doby to začalo být v klidu. No. Já jsem si myslel, že už to je, už ty čtyři, že to nejde, jde už to po pátý. No. Letošní sezona měla být od týmu, tak snad jsem to aspoň trošku teď nahnal ty body a budeme mít ještě šanci na celkový celoroční vítězství. Doufám, nevím, není to spočítaný, no, ale ještě bude Masters, že jo. A ty Američani jsou silní, no. Ruprecht dělal, co mohl, ale nemá štěstí, no, na té světovce, není mu to souzený vyhrát, no. To je obrovský úspěch, to je pro mě nadřazený tomuhle. To jsem si nikdy nemyslel, že vyhrajem takhle suverénně týmovku. To je díky Pavlovi tady, že přišel do týmu a zvednul tu kvalitu a jsme tři prostě vyrovnaný silný hráči a je to úplně jiný svět, takže by bylo dobrý to letos prostě dotáhnout do konce a to vítězství v té týmovce a ty naše turnajové vítězství přetavit celkový vítězství, ale ty, jak už jsem říkal, no, ty Padres prostě jsou jak, to je úmor, to je, člověk vyhodí dveřma, oni se vrátí oknem. Jo. Světová série také sformovala oba žebříčky sezony a určila obsazení Masters. Džukyho vítězství znamená už teď výrazné překonání světového rekordu a také prolomení magické hranice 100 bodů. V týmovém žebříčku už je rekord Los Gatos také minulostí. Na vítězství v celé sezóně ale stále aspirují dva týmy. Na Masters mohou skóre rozšířit dva hráči KKček a dokonce tři Padres. Šála pro vítěze Masters zatím putovala na 4 kontinenty. Jejími majiteli jsou dva hráči San Diego Padres, dva hráči mongolského Dašinčilenu, jedna další šála je v Kalifornii zásluhou Dani, jedna pomáhá Lenuli v Antarktidě a vůbec první převzal Zahrada z českého Albertštálu v roce 2012. We'll be right back.
Ošálí letos prezident Smoking Cat World Union zástupce dalšího kontinentu, například Afriky, kde se jinak šály příliš necení? Nahradí Sansar chybějící obhájkyní vítězství Pačesu? Překvapí solitéři turnaje Terra a Cassia? Samé otázky. Na odpovědi si musíte počkat do dalšího vydání našeho magazínu, se kterým se přihlásíme po Masters a zhodnotíme v něm také celou sezónu. Dobrej list!